Já vás zdravím na dnešní kryptosnídaní 11.7.8.09 je dnešní datum. Já jsem přiletěl včera v noci z Kréty. Dovolená byla fajn, i když to nebylo takové, jako jsem si představoval. A pojďme se podívat na tu kryptosnídaní. Bude to možná malinko delší, protože to musím ze sebe všechno dostat. Honza byl bullish, já začínám být lehce bearish, hned vám ukážu proč. Já jsem BTC včera vyhazoval na zhruba 12 800, protože se mi to jednoduše nelíbilo. Posílal jsem vám i do predikcí tady tento příspěvek. Ty levely ještě, co jsem sledoval, tam je o hodinu napřed na Krétě, takže ty levely byly brzo ráno. Navíc jsem tam nemohl spát, jaký tam bylo vedro, tam bylo 40-45 stupňů někdy. A po ránu normálně 30-35. Psal jsem vám tady, že se mi to upřímně nelíbí, protože tam není frekvence, nebyly tam objemy, nebylo tam skoro vůbec nic. A právě proto já jsem se rozhodl, že BTC vyhodím a počkám si níž. Odletěli jsme, pak jsem sledoval jenom na mobilu, jak testuje těch 13 100, tak už jsem tam chtěl naskakovat, ale říkám si počkám, pak jsme letěli, podíval jsem se a vidím ho na 12 12. Teď jsem ho viděl na 11 426. Co teďka sledovat? Když se podíváme na weekly grafu, to není vůbec hezká pohádka z jednoho prostého důvodu. Když se podíváme na ty svíce, co nám znázorňují, co nám říkají, tak máme tady jeden pin bar, který měl mikrotělíčko, obrovský dlouhý stín, zamítnutí, objemy neskutečné. Na histogramu se nám zastavuje buy, který je vidět tady. To se nám úplně zastavuje. Není tady žádný zatím signál, jakoby, takže by měla přijít nějaká extrémní korekce. Ono se to ještě tady takhle může plácat, takhle vytočit se to několik měsíců. Nemusí vůbec k tomu krosu přijít. Ale zastavuje se to tady pomaličku a může to takhle klesat. Další věc je RSIčko na weekly. Sice to je dlouhá, je to opravdu dlouhý, řekněme, pohled na to RSIčko, protože weekly může trvat i několik měsíců, ale už jsme v té extrémně překoupené zóně na té 80. Tady pokud to říznou dolů, bude tady bearish divergence. Na to bych si taky dával bacha. Nicméně další weekly, tato svíce, co se formuje teď, uzavře se za raz, dva, tři dny, taky není moc bullish. Máme tady první, druhou, třetí svíci, které nám už signalizují něco, na co my musíme reagovat v tom grafu. Takže já bych se nedivil, kdyby on přišel BTC o tady tuto akcelerovanou trendovku a poté ještě může být jeden push nahoru, ale já si myslím, že ten top, co se týče technické analýzy, a když se podíváme na tento pump, pokud mluvím nesmysly, tak mě klidně napište do komentu. Ale po takovém pumpu vždycky by měl přijít nějaký retracement, což je 9.2, 9, někde tady bych sledoval BTC. Otázka je, co na to budou dělat altcoiny a otázka, jestli to vůbec přijde, ale při takové akcelerované trendovce a těch signálech, co nám BTC teďka předvádí, zase stažení zpátky, jako začínám být lehce bearish. Na daily máme taktéž tady tu akcelerovanou trendovku, co se týče RSIčka, tak RSIčko jsem tady viděl, jak nádherně drželo a vytvořil nějakou bullish divergenci, double button v neutrální zóně, teďka padá pod. My musíme držet tady tu 50, aby jsme ještě uchovali nějaký to bullish momentum na daily, ale to bullish momentum se už vytrácí. Na MACD, já jsem sledoval tady tento cross, říkám, bude tam cross, bude tam cesta 14, 15, 16. Dívejte, co oni udělali na poslední chvíli, to řízli, což jsem nečekal. Nečekal jsem to vůbec. Na daily, pokud bych tady sledoval nějaký pattern, tak z tady tohoto bodu bychom mohli sledovat počáteční startovací leg XA, BC, do Dčka a dolů. To vypadá jako M pattern. Nejprve musíme sledovat tu trendovku, jestli praskne. A Bertík se zbudil. Takže bych sledoval odsud sem, dolů, retrace, ještě jednou, 7, 8, 6 a dolů sem, tady někde to do Gartleyho, což je
Zatím jsem to neposílal do levelu, protože tento pattern je zatím ve nějaké sledovací fázi. Ale máme tady i BK na daily, který by to měl držet. On pojede takhle nahoru. Takže pokud bychom se dívali na tento pattern, tak někde 8600-700 až zhruba 9100. Tady někde ten pattern by se měl dokončit. Ale musíme sledovat nejprve tu trendovku, jestli propálí. Pravděpodobně to bude tady tato. Pokud bude tvrdý propal a dojdeme dolů. Na těch nižších timeframech, na těch čtyřkách, bychom mohli sledovat zase nějaký triangle. BTC na těch nižších timeframech velice často tvořil a triangly. Tady může být další triangle, ve kterém BTC může se pohybovat a poté přijde to rozuzlení. Já si nemyslím upřímně, že tam bude okamžitý dump jakoby na těch 10, i když to bylo, nebylo to vůbec hezké, tady tento dump z těch 13 100 na těch 11 200, to jsou zase 2000 dolarů, jen tak, co si někdo schrábl. Na čtyřkách je tady BK, ten by to měl držet. Měl by to chvíli držet a ta 11 200 by to mělo držet a měli bychom se pokusit dostat zpátky. A tady 12 000, tady to bude velice kritické místo pro BTC. Pokud udělá něco takového, půjde zpět. A nebo tady bude rezistence a půjdeme dolů. Ten market se neustále vyvíjí, takže vy musíte reagovat na každou změnu, co je na tom trhu. Ona ta analýza vypadá v pondělí nějak, v úterý vypadá zase úplně jinak, takže vy zase musíte s tím grafem pracovat. Není to tak, že si nastavíte analýzu a podle toho pojedete a přesto jede vlak. Je tam potřeba mít více scénářů. A jedna, když to řeknu, blbá svíčka umí ten graf zničit tak, jako jsme viděli včera, tady byla jedna denní svíce. Když se podíváme na tady tu svíčkovou formaci, tak už se vám posílalo do univerzity, že toto vypadá jako bearish engulfing. Je to svíce, která má obrovský objemy, větší než, ty, než u té předchozí svíce. Leží natěsno. Na ten bearish engulfing by mohla tato svíce být malinko, to těličko mít větší, ale i tak bych to nazval něco mezi bearish engulfingem, možná tweezer topem, protože bearish svíce tady, já bych sledoval BTC až na 10.8, 10.8, 10.6 někde tady, to by neměl by to tak rychle pustit, pokud si tady budou formovat, člověk neví, možná descending triangle, možná se budou pohybovat takto, zatím moc brzo na to dělat nějaké predikce, potřebujeme víc dát více informací, zatím ten graf je zničený takhle, co vidím, a zničili to za pár hodin, od druhé hodiny včerejšího dne. LTC se dostalo do toho bearish breakdownu, LTC je na tom nejdůležitějším supportu vůbec tady, využívá tady tu akcelerovanou trendovku a 110 by měli držet, oni došli až na 96 přibližně, ale na weekly grafu opět začínám být trošku bearish. Na tom weekly grafu by si LTC zasluhovalo ještě nějakou korekci menší, někam k těm 80, 85 možná, protože tady, pokud bychom se podívali na FIBA, tak tady toto 84, klidně 68, aby ten graf měl zdravý vývoj, protože ten graf vyšel sem, tam by měl odraz a mohl by pokračovat nějak takto. Tady by byl dump, tady by si to konsolidoval a mohl by pokračovat nahoru. Ten graf nemůže letět tady ze 20 dolarů až nějakých 350 nebo kolik byl Litecoin během měsíce dvou. To prostě nejde, nebo může, ale pak bych nechtěl naskakovat do toho v tom FOMO efektu a kupovat na tom topu, protože to pak se může vylejt kdykoliv. LTC krátkodobě sledovat, tady se formuje na těch čtyřkách, to je, vypadá to jako hezký pinbar, nádherný knot ze spodu, někteří bulls to tam tlačí. Na čtyřkách jsme v té oversold zóně, takže v nějaké přeprodané, ten graf by se měl začít točit nahoru pravděpodobně. Alespoň tady k těm 106, 108 přibližně, 106, 108 u LTC krátkodobě. Ethereum jsem věřil, že už prorazí, nicméně
využil ten support, který jsem psal snad před 2 týdny, a nevěřil jsem ani, že tam Ethereum dojde, 250, 260, Simply 262. Nyní sledovat tu silnou rezistenci těch 280. Většina hodně coinů je pod tou silnou, pod silnými supporty. Ať je to BTC 12, ať je to LTC 110, 115, ať je to Ethereum 280, 300, nebo je to Ripple, který chudák prorazil 36, 37 centů. To byla ta zóna, kterou nesměli prorazit. A Ripple tady vytvořil zcela novou komplexní strukturu. Tady byl dump, konsolidace dolů a zase dump. Tohle vidíte v bear marketu, ale na to, že jsme v bull marketu, tak toto jsem od Ripple nečekal. Dump, konsolidace dolů a dump. Tohle, to jsem mockrát neviděl, tady tu formaci, ani tady tu strukturu. A Ripple 31, 30 centů, ten vypadá, že chce jít úplně na začátek celého cyklu. Úplně na začátek celého cyklu, protože ten cyklus začal tady dole. Tady máme bullish breakdown, bullish breakout od BK, je tam cross na 77 a 231. A tady někde ten Ripple chce jet. A tady toto už bude silná rezistence, 36, 37. Pokud tam přijde bounce, tady, tak tady tahle zóna by to měla zbrzdit. Pokud byla to manipulace čistě, tak uvidíte vytažení. Manipulace se stává při těch tvrdých dumpech a oni to pak formují nějak takhle. Že to pak zvedají. Nebo je tam tak, bart a nahoru. Toto bývají manipulace. To už by někdo mohl vymyslet nějaké paterny na ty manipulace. A EOS je snad největší chudák na CoinMarketCapu, co se HiCapu týče, protože EOS je tak slaboučký. On už je o lek dopředu, měli jsme tady krásný bullish kanál, navíc jsme se dostali pod něj a BK na daily, ta 77 nás tady úplně zatočila. A EOS při tomto rozpoložení na daily, tady byl tvrdý dump, to jsou dvě tvrdé svíce. Dvě tvrdé bearish svíce. Ten BK pojede nějak takto. A EOS by tady měl konsolidovat, neměli by to pustit pod $4. Ten EOS, pokud praskne $4, tak hasta la vista EOS, protože toto už bude vypadat hodně špatně. Hodně špatně. A $4 je silná support hranice pro EOS. Tady konsolidace a pohyb nahoru. Jenže ta konsolidace může trvat klidně několik týdnů u EOSu. A ten graf je zničený doslova. A než přijde na tom daily, máme bull run, bear run, konsolidace, ta konsolidace může trvat i měsíc, dva, tři. U EOSu. Na těch čtyřkách si EOS formuje, neustále zrychluje ten úhel té resistance trendovky. Tady měl jeden, teď už mají druhý a pak dokonce třetí, už se to zrychluje. Propálili tady tuhle vegginu. Chudáci. Špatný ten EOS. A 4,50 krátkodobě by to mělo držet. 4,50 konsolidace. A uvidí se, jestli bude odraz zpátky, anebo EOS předvede něco stejného, co bylo tady. A budou jenom konsolidovat před dalším dumpem. Toto jsou grafy u těch highcapů v bear marketu. Toto jsou bear market grafy, co se týče highcapů. To je, co říká každý, co chce. Tak bull marketu je možná BTC, ale nic jiného. Možná Ethereum. Ale EOS, ten už svůj bull market krátkodobě ukončil někdy 1. juna. Ten má korekci a toto, tady tohle, to jsou hnusné struktury, to jsou opravdu škaredy, bez retracementu nebo kratičké retracement, to jsme vydali ještě minulý rok v tom bear marketu, když byly retracy na 2, 3, 6, 3, 8, 2, to si člověk ani nezavře short, nezavře long, protože tady není kde dump, konsolidace dump, to je hnusný, to není vůbec pěkný toto. Tak uvidíme, co BTC. BTC by to mělo tahat, ale moc bulls tam zatím nevidím. Uvidíme. Na těch dvojkách hodinkách měla by být otočka zpátky někam. 11.8.12. 11.8.12. ty objemy úplně vypadávají, ale takže to zase jako nevypadá nějak moc krásně. Na dvojkách není signál zatím, na daily taky ne, na hoďkách, třicítkách. Na třicítkách by měl být push nahoru, je tady silná bullish divergence, měli by to vypušovat aspoň těch $200-300. Tak altcoiny, co se týče altcoinů, tak
Když jsem proletěl jenom takhle v rychlosti, to zatím nic moc teda nevidím, že by se kapitál přeléval do altcoinu, protože jsem něco čekal, že při BTC dumpu to půjde do altu, ale nic se neděje. BTC dominanci mám nakreslenou zde, tady mám AB CD pattern, který budu monitorovat, někde mezi 72 přibližně až 75 na dokončení. Může to být alternativní, objemy jsou tam obrovské, co se týče kryptomarketu, tržní kapitalizace bez BTC, takže krom Bitcoinu, tak jsme na hodnotě 95 miliard přibližně a vypadá to, že si držíme tady tuhle trendovku. No a že tam budeme pravděpodobně chtít dojet. Tady máme nějakou veginu, která respektovala ty rezistence, takže se uvidí, jestli půjdeme zpátky sem, tady bude konsolidace, jako tady, a bude výstřel, a nebo už jdeme do pekel, a půjdeme zpátky na těch 71, 72. Ten graf může udělat toto, anebo tady tohle. No a pak takhle nahoru zpátky, ale zase to bude trvat dlouho. Bude to trvat dlouho. Tak, za mě všechno, pokud se vám videjko líbilo a jste rádi, že jsem zpět, tak to podpořte lajkem. Je tady v Česku zima, moc jsem se neopaloval, takže opalený moc nejsem. Zatím se mějte, ahoj.